a pozvali jsme si Dmitra Molkojedova. Říkám to dobře? Ano, super. Dimo, děkuji, že jsi přišel. Dima je specialista v oblasti strojového učení, je spoluzakladatel společnosti startupové, s kterou se pokoušel prorazit na trh a zároveň pracoval v mnoha firmách na projektech strojového učení. Ještě jednou díky, že jsi dorazil, Dimo. První otázka na tebe. Když si představíš sebe někdy v 18 letech, jak se to stane, že teďka najednou je z tebe specialista v oblasti strojového učení? Jaká byla tvoje cesta? Jo, tak začal jsem svou cestu v ČVUTu na fakultě informační technologií. Na začátku nechtěl jsem jít jako programátor, ale vybral jsem, že asi to bude nejoptimálnější cesta k tomu, co chci. A pak jsem vybral AI, protože jako to teďka ten obor roste rychlo a všem je jasno, že asi za 5, za 10 let možná prostě půlku profesí už nahradit prostě to AI. Tak víš, že chci jít do toho, mám rád matematiku, tak to bylo nějak propojený ty matematiky s tím programovaným. No a takovým způsobem vyřešil jsem, že půjdu do toho AI. Ty jsi zmínil fakultu informačních technologií. Jak ti to tam šlo? Jaký jsi měl známky? Jo, tak já měl jsem jednu výhodu oproti tím, kdo to začínal, protože 1 rok jsem studoval v Odese na Ukrajině, taky na univerzitě a už naučil jsem něco programovat. Takže ten první rok byl pro mě v ČVUTu trochu jednodušší. Ale stále jako neměl jsem úplně dobré známky, ale prošel jsem to víceméně dobré. Rozumím. No a ty jsi potom zmiňoval, že ses k tomu světu umělé inteligence teda rozhodnul sám. To bylo až po studiu nebo při studiu? Ne, to bylo při studiu. Vyřešil jsem, jako musíš tam asi po 2. ročníku vybrat nějaký obor, že kam chceš jít. A vynalezl, že je takový obor jako znalostní inženýrství. To byl asi nějaký machine learning, data science, prostě nějaká statistika. A chtěl jsem víc jít do přímo machine learningu, do těch jako modelů, trénování modelů a zprovozňování je v produkci. Tak začal jsem to studovat jako na Coursere, jako na online platformě. Bral jsem různé kurzy od těch špičkových univerzit, co dávali tam nějaké kurzy z machine learningu a vlastně takovým způsobem jsem naučil celý ten machine learning. Ale ta univerzita dala mě dobrý základ, jako v tom programování, v tom možná navržení různých systémů a jako celkově. Takže ty jsi nejdřív hodně věcí nastudoval z těch kurzů a pak se teprve ucházel třeba o pracovní pozici, nebo jak to bylo v souvislosti s tvojí kariérou? Jo, tak první moje pozice byla někde v 3. ročníku. Šel jsem jako DevOps intern do MSDčka. To je farmakologická firma. Tak šel jsem, prostě neměl jsem hodně na výběr. Jsem ještě student, nemám žádné zkušenosti, tak vlastně podával jsem přihlášky všude, nejen na machine learning. Vtedy, myslím, i teď je docela těžko najít nějaký machine learning pozice pro toho juniora. Tak na začátku vyřešil jsem, že půjdu podívám do toho DevOpsa, což byl jsem rád, že vybral jsem to, protože jako to je jedna z částí, která je nutná pro toho machine learning inženýra. A tak první 3 měsíce pracoval jsem jako MSDčko a pak jsem
začal pracovat jako part-time jako Android developer. Mhm. Jo, a popři tom ještě byl, jako dá se říct, pracoval v jednom takovým startupu. To byl Alpha Industries SROčko. To je docela zajímavý příběh, že šel jsem jednou na na pracovní trh do Veše a jako nudil jsem, chtěl jsem prostě vyvětrat. Tak šel jsem tam a začal jsem jako plnit různé úlohy, takové, že jako pak můžeš dostat něco, když vyhráš. Rozumím. Tak a jako na jedné úlohy prostě tam jsem na půl hoďky zastavil, vyřešil tam prostě různé úlohy na papíru a pak ocházel jsem o nějaký iPod nebo iPad mini, že mohl jsem vyhrát. Ale pak za 3 týdny mě přišel dopis na e-mail, že vlastně vyhrál jsem iPad, protože jako nabral jsem nejvíc bodů jako v tom kontestu. Super. Jo, a pak jsem vlastně přes firmu, která vlastně to prováděla, dostal do jednoho jako systémního analytika, který taky velmi zajímal o machine learning a začali jsme s ním jako takhle spolupracovat, jen přemýšlet, brainstormovat a pak on založil vlastně společnost, to byla taková jako spíš konzultační společnost v oblasti machine learningu, že jako dá se říct outsource jako různých machine learning projektů. No a pak jsem vlastně začal tak nějak part-time na tomto projektu, part-time jako Android developer, no a ještě něco na studium taky zbývalo. Rozumím, děkuji moc za odpověď, to si myslím, že může být relativně inspirativní. Ještě se k tomu zeptám, doporučil bys třeba tu cestu těch kurzů, ať už na Kurseře nebo na jiných platformách, pro někoho, kdo, řekněme, se chce zabývat metodami umělé inteligence a hledá cestu, jak překlenout tu propast toho, co jsi říkal, že je třeba junior, je na nějaký juniorní úrovni znalostí a hledá ty možnosti pro tu kariéru. Co bys třeba doporučil, jak to překlenout, tuhle propast? Jasně, tak samozřejmě doporučil bych jít taky přes ty kurzy na Coursere. Oni dávají jako dobrou teorii, ale je důležité pochopit, že vlastně v tom programování obecně, nejen machine learningu, praktika je to nejdůležitější. Vlastně aj ty učíš řešit problémy různé, aj zapamatuješ to líp. Tak já bych doporučil jako udělat nějaké ty kurzy z teorii a pak už začínat nějaké svoje projekty. Prostě nějaký, třeba existuje Kaggle, to je platforma, kde můžeš zúčastnit nějakých kontestů v machine learningu, můžeš vyzkoušet prostě napsat nebo natrénovat nějaký svůj machine learning model a dát to na GitHub. A co bude vůbec nejlíp, to je nejen napsat machine learningový model, ale vyzkoušet ho dát do nějakého APIčka a možná zkusit ho nasadit někam na server, na AWS nebo aspoň na lokální počítač, aby to fungovalo a pak to dát na GitHub. Tím dostaneš jako vlastně tu praktickou zkušenost, co vlastně pak budeš dělat i v práci, když vybereš tu cestu machine learning inženýra, který vyžaduje nejen jako trénování těch modelů, ale i nasazení. Uh-huh. A to se dostáváme vlastně k zajímavému tématu. Mohl bys přiblížit posluchačům, jaký je vlastně rozdíl mezi tím, že si někdo hraje a modeluje nějakou neuronovou síť a snaží se dostat ten cílený výstup. A jaký je rozdíl oproti tomu, když to má fungovat v produkci? Co se musí stát, aby s tím modelem, s kterým si hraju, aby se dostal do produkce a fungoval? Jo, to je velmi zajímavá otázka.
to jsem někdy s tím setkal, že mám natrénovaný model, funguje dobré, ale pak vůbec nevím, jak to dostat do produkcí, kde to běží, jak to běží a tak dál. Já bych na začátku řekl, že natrénovat ten model je asi tak 10-15% od toho celkového jako flow, že pak 85% to vlastně připravení toho modelu a nasazení ho do produkcí. Jako poprvé důležitě při vývoji toho modelu důležitě přemýšlet o nějakých produkčních metrikách typu potřebuje ten model GPUčko, nebo jak dlouho pracuje ten model, potřebuješ ho real time, anebo může běžet i pár minut. To je takové zásadní věci, které musíš přemýšlet předtím, protože jinak můžeš natrénovat nějaký velký transformer a pak zjistit, že v produkci potřebuješ real time a maximálně sekundu jako na inferování toho modelu. Jo, a pak no vlastně teďka to už oveľa jednodušší než ještě před 5 lety. Teďka je spoustu různých frameworků, který ti dovolí nasadit machine learning model jako skoro v pár řádků. Nebo jednoduché APIčka, které jsou udělané přímo jako víc pro machine learningové modely. Ale jako důležitě vědět, že jako to tak musíš obecně naučit ten softwarové inženýrství, aby moct nasazovat ty machine learning modely do produkcí. Ty jsi zmiňoval frameworky lomeno nějaké API rozhraní. Můžeš třeba zmínit, který frameworky používáš ty, který máš rád a proč třeba? Jo. Tak ohledně těch machine learning frameworků, co používám jako na denní bázi, je PyTorch. Na začátku začínal jsem s TensorFlow, ale oni pak měli jako nějaké problémy vlastně s těmi NVIDIA drivers, že to musel si instalovat jako zvlášť a to trvalo strašně dlouho, něco tam pořád nefungovalo a ten PyTorch má jako v sobě. Takže a to je jako výzkumný framework pro machine learning. Jako většina těch univerzit a studií se udělaný jako v PyTorchu, takže pak to je docela jednoduché třeba integrovat nějaký existující model z nějakého paperu, protože většinou oni se píšou v PyTorchi. Pak můžu ještě zmínit jako ClearML. To je jako dá se říct MLOps framework, který ti dovoluje trackovat ty modely, ukládat různé verzi a vlastně to je jako takový framework na verzování těch modelů a i datasetů. Takže pak mně se stávalo párkrát, že jsem něco pořád zkoušel, něco dostal jsem jako nejlepší výsledky, pak jsem prodloužil to zkoušet a ztratil jsem prostě ty hyperparametry, které jsem nastavoval, kde byly nejlepší výsledek. A ten ClearML jako dovoluje docela dobře to sledovat a pak vrátit prostě k nějakým předchozím pokusům. Pak ještě Fast API taky používám. To je docela dobrý jako framework pro vytváření APIček jako v produkci a je docela jednoduchý. Co ještě? No jako takové obecné typu NumPy, Pandas pro práce s daty, s nějakými arrays. No jako to je takový základ. Jasně, no děkuji, já si myslím, že to může hodně lidí inspirovat v tom, že si to třeba hodí do Google a zjistí, že existují lehčí cesty toho, co právě řeší, takže to můžou být cenná doporučení. Jo, ještě zmíním jeden velmi dobrý framework, který používám velmi často, je to ChatGPT, který velmi pomáhá aj při vytváření nějakého kódu, aj nějaká porada.
Hmm. Ano, tak to si myslím, že jsou na tom teď všichni developeri a softwaroví úplně stejně. Já se přesunu ještě k jednomu techničtějšímu tématu. Ty jsi uváděl, že se zabýváš nebo zabýval se s takzvanýma multimodal a neural networks. Mohl bys posluchačům jenom přiblížit, co to je a možná kromě toho vysvětlení i říct, jaký to má jako dopad do těch případů použití, do těch use caseů, co vlastně z toho dostaneme. Ještě rozdělíme, máme multimodal, jakoby neuronové sítě a máme multi-output neuronové sítě. To jsou trochu jako různé věci. Já pracoval jsem trochu s těmi multi-output. S těmi multimodal až tak ne, ale jako rozumím, o čem to je. Takže můžeme začít jako ten multimodal neuronové sítě, to jsou v podstatě jako sítě, které mohou přijímat různé typy vstupu, typu text, obrázek, ještě něco. A pak na výstupu taky může být text, obrázek nebo ještě něco. V podstatě většinou, co já vím, jako to se dá říct, že jako jinak pár různých způsobů, jak se to dá dělat. Jednou můžeš jako mít jako různé ty vstupní úrovně, co má neuronové sítě, různé výstupní úrovni a ty ostatní jakoby jsou v celku a trénují spolu. A nebo máš jako rozdílné neuronové sítě, které jako máš jako v jedné, ale v podstatě to jsou prostě různé sítě, které se trénuje něco na text, na obrázek, ještě na něco. A multi-output, to vlastně, když zadáváš nějaký jednotlivý vstup, třeba obrázek, a máš na výstupu několik různých výstupů, třeba dělal jsem takovou síť pro rozpoznávání aut a tam jsem potřeboval jako barvu, značku, model a ještě něco. A dalo se to dělat jako přes multilabel, že máš jakoby na jeden obrázek prostě hodně labelů. A nebo multi-output, to v podstatě něco podobného, jen na konci ty máš ne jeden výstupní úroveň, který ti říká jako 0, 1, 2, 3, 4 jako ty labely, ale máš jako několik posledních úrovní a každý se dotrénovuje se na barvu, na něco ještě. Takže máš ten backbone, jako základ ty sítě, to se trénuje všechno spolu, ty základní featurey, a pak se trénují jednotlivé vrstvy poslední na nějaký vstup, třeba na barvu nebo na model, nebo ještě něco. Tak já když se to pokusím trochu shrnout, tak vlastně zatímco v té běžné neuronové síti chceme, aby ten výstup byl třeba, že pozná barvu, tak v té multi-output neuronové síti, tak chceme třeba, aby poznala jak barvu, tak třeba značku toho obrázku, automobilu třeba. Jo, v podstatě jo. Jako ono je ještě multilabel jako neuronové sítě, kde prostě máš na výstupu několik, jako stejně jako v multi-output, jen tam trochu líší architektura a v podstatě jako rozdíl jen v těch datech spíš. Možná jedna doplňující otázka, jak to potom funguje s tou ztrátovou funkcí a propagací zpět, když tam těch výstupů je jako více? Jo, tak existují jako různé způsoby, jak na to jít. Jako jednou prostě dáváš jako ten mean average, a pak prostě máš obyčejnou tu ztrátovou funkci, co je na jednoduché síti a to trénuješ takhle. A nebo dá se pro každý jako aplikovat to po jednom.
Takže na začátku jako tu ztrátovou funkci první vrstvy aplikuješ, obnovuješ jako ty váhy, pak druhou, třetí a čtvrtou. A takovým způsobem to se nějak trénuje. Jo, super. Díky za dovysvětlení. Já bych se ještě zeptal, vlastně na čem pracuješ teď? Jaká je jako teďka tvoje náplň? A třeba kdyby zmínil i nějaké výzvy technické, které si třeba v posledním týdnu, měsíci řešil v takovém tom smyslu, že si říkáš, no a tohle v žádný knížce není a teď to potřebuju nějakým způsobem zvládnout, tak zkus nastínit, jaké projekty máš a popřípadě nějaké výzvy. Jo, jasně, určitě. Teďka já pracuji jako Head of Machine Learning and Infrastructure v slovenském startupu Medanode, který je vlastně 3D vizualizační a natační platforma pro chirurgu. Aby chirurg mohl dělat jednoduché 3D modely nějakých orgánů nebo nějakých struktur, který chce, aby plánovat tu operaci. Tak v tom startupu moje naplň vlastně nastavovat. Vlastně tam zodpovídám za dvě věci, za tu infrastrukturu, takže jako AWS-ko, a druhá věc za ten machine learning, ve smyslu, že aby ten chirurg mohl jednoduše jako vybrat, který orgán chce, on potřebuje ho na začátku vysegmentovat. Jako na začátku ještě řeknu, že ty chirurgovi, že pracujeme s CT skenemi, což dá se říct jako hodně obrázku. Jako po slicech. Že máš jako obrázek svého jako těla po nějakých slicech, dá se říct. A jedna z výzv jako toho vysegmentování je to, že ten chirurg potřebuje jako každý ten layer jako označit předtím, jak dostane nějaký 3D model toho orgánu, což je velmi dlouho a žádný chirurg to nebude dělat. Protože trvá to jako pár desítek minut na jednu věc. A my pomáháme tím, že vlastně vyvíjíme různé modely na segmentování takových různých struktur v CT skenech. Takže jako jedna první výzva toho je, že vstup je jako 3D. Není to jen obrázek, ale je to jako několik obrázků na jednou. A ještě jako nejsou hodně článků, které jako vysvětlují, jak se to dělá v tom medicínském oboru. Takže jako první taková byla výzva, když jsem začal jako vlastně pochopit, jak se zpracovují ty vstupy, protože to se velmi liší od toho, jak zpracovují obyčejné obrázky nebo text, protože ještě nepracoval jsem nikdy s 3D volumemi. A pak byla ještě výzva vlastně to integrace do toho jako produkčního prostředí. Teďka používáme Monai Framework, což je framework od NVIDIA pro machine learning v medicínském oboru. Jako pro různé segmentace orgánů v CT snímkách, MRIčkách a jako dalších medicínských vstupech, dá se říct. A jedna z výzv bylo vlastně, jak to tam dát nějaké custom modely, protože měli jsme jako takový task, dostali jsme od klienta nějaký model, že on to natrénoval nějaký velký model a chce to dát k nám, aby používal jako přes našu platformu v práci při anotaci dalších dát anebo prostě při inferu. Tak musel jsem vymýšlet, jak prostě do hotového frameworku, který je připraven spíš na trénování modelů, které jsou tam, na to, aby tam dát specifický model do toho. A jako, no, to byla docela výzva, jak to udělat. Na konci mě to podařilo. Řekl bych, že to udělal jsem ideálně.
ale funguje to. Tak dobrý den, já jsem Štěpán Pešout, studuju tady na doktorském studiu na katedře informačního inženýrství na provozně ekonomické fakultě a chtěl bych navázat s druhou částí podcastu vlastně tam, kde kolega skončil. Vy jste zmínil, že na tom současném projektu zpracováváte 3D modely, že berete ty 3D data, řekněme v nějakých vrstvách nebo obecně prostě ty 3D skeny a dáváte jako vstupy asi do nějakých neuronových sítí. Mohl byste jenom vysvětlit, jak to funguje, jak vlastně můžu udělat to, že mám nějaký 3D model a dám ho na jednotlivé neurony na ten vstup? Jo, určitě. Tak na začátku zmíním, že ta architektura těch neuronových sítí trochu se liší od toho, co se používá na obyčejné 2D obrázky, protože když ty na vstup dostáváš 3D CT scan, ty potřebuješ nejen jako řekneme slice vidět, ale ty potřebuješ vidět i do hloubky, protože ten orgán se nachází jako v celém tom objemu, například nějaká ledvina nebo ještě něco, to se nachází jako třeba v 30 slicech a ty potřebuješ vidět i do hloubky, ta neuronná síť potřebuje vidět i do hloubky, aby efektivně se naučila. Jako na to se používá tak jako různé architektury, jako UNETy nebo NNUNET, který vlastně on se liší od obyčejných jako pro 2D snímku neuronových sítích tím, že tam funguje takzvaná 3D konvoluce, která jako tím při pomoci sliding window posouvá jakoby pozornost, dá se říct, přes ten celý objem, ale bere do úvahy nejen jako nějaký kus v 2D, ale kus jako v 3D. Jako ten. Jasně, to znamená, že řekněme, že to může být vlastně nějaký přenesení těch technik, co známe z té 2D konvoluce vlastně do toho 3D světa. Že tady mluvíte o tom, nebo mluvíš o tom sliding window, kdy máme tady nějaký okno, na který se zaměřujeme, což je vlastně technika, kterou bychom mohli použít i v té 2D, v tom 2D přístupu. Jo, ještě ohledně preprocesingu těch dat, ten se jako docela liší od toho 2D obrázku, protože my říkáme o vlastně obrázku, který vyšel z nějakého stroju, a třeba CTčkového, a ty mají různé nastavení, různé hodnoty pro nějakou intenzitu, pro kontrast, jsou tam různé fázy, kontrastní látky a hodně ještě všeho, co ještě nevím a co ví radiologové. Tak já jen řeknu, že takové standardní kroky, které se používají na to, aby standardizovat takové data pro vstup pro neuronové sítě, jsou jako přivedení orientace do nějakého standardu. Orientaci myslím v tom, že kde jako začíná ten point 000. Jo, chápu. Protože různé CT stroje mohou jako trochu jinak nastavený a mohou mít jinou pozici toho začátku. Pak ještě nějak standardizuje nějaká ta intenzita, což v podstatě dá se říct jako normalizace v těch 2D snímků. A to už jsou takové, no a pak ještě resizing samozřejmě. Potřebuješ to dát do takového jako do takové velikosti, která přijímá ta neuronová síť samozřejmě. Jasně. To jsou takové standardní kroky, které musíš udělat vždy. A k tomu ještě jako existuje další různé způsoby. Tam spíš už víc augmentací než standardizace. A to je kvůli tomu, že je docela málo takových dat v otevřeném přístupě, protože ty nemocnice nechtějí jen tak dávat ty CT skeny.
v dobré kvalitě. Takže rozumím. ty architektury, ty neuronové sítě jsou jako připravené na to, aby mohli se naučit jen z pár desítků případů. Oproti těm rozumím. 2D obrázkům, kde potřebuješ tisíce nebo desítky tisíc, aby se naučilo něco. Tady to se může naučit i na pár desítků, nejlíp pár set samozřejmě, a to ještě daný tím, že ty CT skeny jsou víceméně stejné. Jako. Tohle je docela zajímavý. Mě to vlastně docela překvapuje, že ve světě, kde právě nikdy není dostatek dat, vždycky se hledá, aby těch dat bylo opravdu hodně, a najednou vlastně ty mi říkáš, že máte model, který umí vlastně pracovat s teoreticky desítkami skenů, nebo učit se na desítkách skenů, což mi připadá zajímavý. No, já ještě chci zmínit, že samozřejmě existuje, když poznáš sám Segment Anything model od Facebooku, tak nedávno udělali taky sám Met 3D, právě na 3D jako CT skeny a MRIčka, že tam v podstatě vybereš něco a on ti vysegmentuje nějakou tu strukturu. A tam se trénovalo, nepamatuju přesně, ale to bylo pár desítek tisíc. Že když porovnat, že ty velké modely v 2D se trénuje na nějakých desítek milionách, prostě ImageNet a další tam 100 milionů, 10 milionů, 20, 30 a víc, tak v tom jako medicínském oboru, v těch jako 3D, CTčkách, ta desítky tisíc to už jako obrovský dataset. No, jenom ještě bych se chtěl zeptat, to MRIčko je magnetická rezonance? Ano. Jo. A co CTčko, to je computer tomography. Jasně. Potom bych se rád ještě zeptal na vlastně problematiku, kdy vy máte teda neuronovou síť, která vlastně, jejíž učení vlastně probíhá tím způsobem, že vezmete ty výstupy a vlastně to zkontrolujete s realitou a podle toho, pokud to nesedí, tak vlastně srovnáte ty váhy v té síti. Jo, tam se používá takzvaný dice coefficient. Vlastně na výstupu máte segmentační masku o nějaké velikosti, kde zhruba máte 0, to je background, a 1, to je něco vysegmentováno, nebo když máte víc struktur potřebujete, tak tam 1, 2, 3, to je už takový detail. Ano, tak pak se porovnává ta segmentací s tou jako skutečnou, koukáme na ten jako překryv, pak počítáme tu chybu a to jako obnovují ty váhy. Hlavní ten problém vůbec ještě s těmi CTčkami, že na trénování ty potřebuješ anotované data. A když například děláš 2D a potřebuješ říct, to je pes nebo kočka, to můžeš udělat aj sám, jednoduše. Ručně. Ano. V těch CTčkách ale ty potřebuješ nějakého specialistu v tom oboru, který řekne, že to je tumor a tohle není tumor, aby prostě měl si nějaké zanotované data. A to je velmi těžko jako sehnat takového specialista, který by ještě udělal jako několik tisíc. Rozumím. To asi bude docela časově náročný pro ně. Jo, a vlastně ještě kvůli tomu jako část funkcionality té platformy, kterou děláme v tom Medanotu, je aj na to, aby ten proces segmentací oveľa urychlil, protože teďka ty radiologi, které jako mohou pochopit ten CT scan, oni musí dělat teďka slice po slicech, jako segmentovat něco, což představ, že když organ je na nějakých, ten liver, jatra, no může být, nevím, na 50 slicech a ty každý slice potřebuješ jako to označit, jako vysegmentovat ručně. A my chceme urychlit ten proces při využití nějakých už existujících modelů typu SAM 3D, kde vlastně ty pár kliků děláš, máš vysegmentovaný ten organ a potřebuješ jen trochu ho jako trochu změnit, aby to bylo ideálně. A tím pádem místo nějakých 10-20 minut ty potřebuješ minutu na to, aby vysegmentovat orgán nebo nějakou strukturu, kterou chceš.
Jasně, to je zajímavý. Mě by ještě právě v souvislosti s tímhle zajímalo, když vy máte teda ten model, je nasazený třeba někde v produkci, už se to využívá a tak, a teďka máte nějaký nový vstupy, někdo to chce používat v praxi a teďka třeba je tam, řekněme, že na tom výstupu je nějaká třeba nepřesnost nebo něco, co pak oni si všimnou třeba během toho, když se na to podívají jako, když se na to podívají z toho jako lidského pohledu, když nevyužívají jenom řekněme, ten váš model. Mě by zajímalo, když teda objeví nějakou tu chybu, je možný v tom produkčním nasazení třeba provést nějaké přeučení nebo upravení těch vah, aby ta síť byla teda lepší a reflektovala tady ty chyby? Určitě. Já obecně pozoroval takovou věc aj v práci, aj prostě s kamarádů, které pracují někde jinde v velkých firmách, že teďka to dělají tak, že prostě berou tu síť, lokálně to učí, jako lokálně mají nějaký pipeline, tam se učí a pak ty hotové váhy prostě dávají někam na produkci a to se používá. Existují taky, dá se říct, state of the art pipeline, jak se to dá dělat v produkční online. A myslím, že nějaké velké firmy, které zaměřují přímo na AI, to mají. Že vlastně v ideálním světě ty máš nasazenou machine learning model. Ten se monitoruje při pomoci nějakého třeba Prometheus, Grafane a tak dál. Ty metriky se koukají. A pak, když se stane prostě nějaký problém, že prostě přijdou nějaké, ty data změní, a ten model už funguje hůř, tak to se zadetekuje a spustí automatickou pipeline, která vlastně začne trénovat ten model zase. Pak ověří, že to je v pohodě, nějaké testovací data samozřejmě, a pak to půjde na produkci. Pak to ještě půjde zároveň s tím starým modelem. Oni zároveň budou fungovat, zase monitorovat, a když jako věří, že ten nový model funguje líp než starý, tak ten starý vypíná a už ten nový model funguje dál. Jo, to znamená teda, že pokud provádím to přeučování ještě, tak je tam potřeba dávat ještě pozor na to, jestli reálně to vede k lepším výsledkům v té síti, anebo jestli si tím náhodou nezhoršuju, což by pak nedávalo smysl jí teda aktualizovat. Je jako taková věc, když se trénuješ, tak máš nějaký trénovací, validační testset, kde testset nejlíp používáš jen jednou na konci před tím, jak nasadit do produkcí. A mně se párkrát stávalo, že například ty data nebyly úplně podobnými s těma, co jsou v produkci, a tím pádem ten natrénovaný model fungoval velmi špatně jako v produkci. To je velmi důležitá věc uvědomit, že při sbírání těch dat na trénink, na test samozřejmě, aby ty data jako nějak reflektovaly tu realitu. Jo, tohle by mě zajímalo, když vlastně máte třeba na tom vašem projektu nějaký změny, řekněme, v těch datech, něco se tam mění, tak předpokládám teda, že vy musíte připravit teda nový testovací set, takže když pak porovnáváte vlastně nový a starý model, tak je každý teda testovaný na jiný testovací sadě. Je to tak? Jako jedno způsobu, ano, když se nastal takzvaný data drift, to se nastává prostě s časem, že ty data na vstupu mohou se trochu měnit. Například dobrý příklad jako ocenění domu. Třeba před 2008 rokem na vstup dostává prostě model nějaký, že počet pokojů, kde se nachází, a na výstup je cena, a to se trénuje na nějakých datech například z 2000 do 2006 roku. A máš nějaký model, který může predikovat cenu toho domu. Pak najednou stane nějaká kríza typu 2008 roku a cena se mění zásadně, a ty pak dostáváš nějaký dům, který dřív stál, nevím, $50,000, teďka stojí $100,000. A ty model stále predikuje, že ten dům stojí $50,000. Rozumím. Což jako už nedává smysl a musíš doučit model na jako nějakých nových datech.
Samozřejmě vtedy musíš jako vytvořit nějaký test set a buď to pravděpodobně manuálně to musíš udělat, anebo vzít od někoho ty data labelovaná. To může být nějaký, nevím, portál, kde jsou ty ceny proti tým domům. Jasně, jinak manuálně myslíš, jakože manuálně určit ty ceny, abych měl teda... V daném případě to spíš bereš od někud, z nějaké platformy, kde vlastně ty domy prodávají a máš tam aktuální cenu a ty parametry toho domu. Jasně. Ale například, když říkáme o jiných případech typu obrázky, tak možná někdy ty potřebuješ aj manuálně připravit nějaký test set. Případně bych možná mohl využít nějaké existující řešení, třeba aspoň nějakou předpřípravu. Když je, ano. Jasně. Já bych se ještě chtěl vrátit k jednomu tématu, který jsme tady načali s kolegou. Ty jsi zmínil, že je zásadní umět DevOps pro člověka, který se pohybuje v tom světě strojového učení, machine learningu. Proč to tak je? Proč je důležitý mít ten přesah podle tebe? Jo, to je velmi dobrá otázka. Tak poprvé, když ty chceš dostat nějaký model do produkcí, tak dá se říct, on musí být nějak standardizovan. Například musí být v nějakém Dockeru nebo Kubernetes. A to už zasahujeme do DevOpsu. Vlastně aj to, aby dát prostě nějaký kód do Dockeru, to není velmi těžko, ale to jsou už nějaké základy DevOpsa. Pak ty potřebuješ třeba nasadit to na AWS, na nějaký server. Jako nemůže to běžet na tvém počítače. Tak zase AWS už to taky zasahuje do DevOpsa. Jak zapnout ty servery, jak nastavit možná nějaký API gateway a to už je jako práce toho DevOpsaka, který vlastně bere nějaký model a dostává ho do produkcí. A ten machine learning engineer, to je v podstatě člověk, který může aj natrénovat, že je aj trochu DevOpsák a je aj ten machine learning. Že on možná neví takové detaily, které výzkumníci ví v tom machine learningu, možná který parametr potřebuji změnit, že to úplně tohle ovlivní a neví úplně tak jako DevOps ty detaily, jak to v AWS všechno funguje, jak to tam dávat automatické pipeliny, ale ví dostatečně, aby natrénovat model v dobré kvalitě a nasadit ho někam prostě na nějaký produkční prostředí. No právě tady se nabízí ta otázka, že když někdo vyvíjí třeba řekněme webové aplikace, tak samozřejmě taky potřebuje mít někoho, kdo umí DevOps, kdo teda nasadí to, co třeba ty vývojáři vytvořili do toho produkčního nebo jiného prostředí. Ale úplně bych asi neřekl, že je to jako nutná podmínka, že mít ten přesah, když je někdo jako vyloženě vývojář. Je to tady jinak? Nebo je tam nějaký rozdíl v tomhle? Možná tam bude rozdíl v tím, že když nasazuješ ten model do prostředí, tak ty musíš aspoň trochu vědět něco o tom machine learningu. No, jako můžeš být jen DevOpsák, ale musíš vědět nějaké specifické věci, aby nasadit to správně. Ale v zásadě to jako není úplně nutná podmínka. Ale teďka chci zmínit, že jsou jako ty různé profesy, které se velmi pletou mezi sebou, jako data scientist, machine learning, engineer, machine learning scientist, ještě a další. Rozumím. Tak důležitě pochopit, že ten machine learning engineer od toho se toho čeká, že ten umí nejen natrénovat, ale nějakým způsobem dostat to do produkcí. Že možná napsat nějaké APIčka, dát to do AWS, že to je jako člověk, který umí aj to. A že ten data scientist to spíš zaměřeno jen na vývoj toho modelu a nic víc. Jo, takhle. Jo. Případně teda by to znamenalo, že když budu mít člověka, řekněme tady toho data scientistu, toho datového vědce, který teda nebude vědět nic o tom DevOpsu, tak to může vyvíjet, ale potřebuje k tomu teda DevOps člověka, který má přesah do toho machine learningu. Jo, to ještě aby věděl, jak ten jeho model třeba pak nasadit, nebo... Jo, já jsem vybral takovou cestu
víc startupů, že pracoval jsem v menších firmách, startupech. Všichni dělají všechno. Ano, v podstatě tam se funguje tak, že všichni dělají všechno a když jsi jen data scientist, tak to je spíš cesta, nebo si nějaký velmi dobrý specialist v nějaké jedné jako oboru, tak to je cesta k větším firmám, možná korporátům, které už mohou dovolit jako dost různých profiků v různých oborech, že tam je profesionální frontend, který má 10 let, backend 10 let a tak dál a oni jako všichni nějak spolupracují. A to potřebuješ pár milionů dolarů, aby to všechno provozovat. Ale v startupech jako oni nemohou dovolit vzít jen člověka, který umí velmi, velmi dobře, ale jednu věc. Protože nemáš dost lidí, které pokrývají všichni ty jako DevOps, možná někdy frontend, backend, potřebuješ to jeden člověk, který to může aspoň nějak, ale napsat. Pak se to možná přepíše v budoucnosti, když přijde jako víc lidí. Jo, rozumím. Prostě při zakládání startupu je potřeba mít lidi s přesahem na všechny strany a když je někdo vyloženě specializovaný dobrý v jedné úzké oblasti, tak pak může jít třeba do nějaký větší firmy. A já jsem pochopil, že mám rád jako dělat různé věci. Jako neřeknu, že jsem velmi dobrý v machine learningu nebo jsem velmi dobrý v infrastruktuře, ale jako můžu dělat aj tam. Chápu. A vím dost, aby aj dostávat něco do produkčního prostředí. Samozřejmě nějaké detaily můžu nevědět, nebo teďka ten machine learning se vyvíjí tak rychlo, že není ani šance, že prostě všechno můžu monitorovat. Tak, ale jsem rád, že můžu zasahovat do různých oborů a jako mám takový přehled o všem, Jasně. dá se říct. Jasně, když vlastně říkáš, že máš rád to startupový prostředí, my jsme se předtím taky bavili o tom, že jsi jeden startup založil, nebo že jste s nějakými kolegy pracovali na nějakém startupu, který se zabýval módou. Jestli bys mohl tohleto rozvinout, o čem to bylo a kdo byl ten cílový zákazník, co to řešilo vlastně za problémy. Jasné. Těch pokusů startupu zkoušel jsem víc, dokonce to bylo až 3, ale do nejdalší fázy došel jen jeden a to byla fáze, že jako prezentaci toho projektu nějakým skutečným investorům, tak můžu povídat trochu o něm. Takže já se svým spolubydlícím a s tím, s kým ještě studoval spolu, s Tomášem, vyřešili jsme, jak udělat nějaký startup a začali jsme tím, že udělali jsme brainstorm a snažili jsme najít nějaký nápad. Jako prošli jsme asi 40 nápadů, jako vyfiltrovali jsme nějakých 10, pak jsme začali nějaký výzkum jako trhu, co existuje, co neexistuje, v čem jsme jako můžeme být lepší a pak vyfiltrovali jsme ten jeden use case, nebo jeden problém, že vlastně bylo by dobré udělat nějaký add-on model, který by si mohl používat v těch e-shopech, který prodávají různý oděv, na to, aby podívat na sebe. Protože já mám problém s tím, že já nemůžu představit sebe v nějakém oděvu. Jasně. Například moje přítelkyně s tím nemá problém. Ona může jako, já nevím, nějak představit to, jak to bude vypadat na ní, ale já nemůžu vůbec a zjistili jsme, že hodně lidí to neumí, nejen kluci, ale i holky. A to by byla velmi dobrá věc na to, že ty tam dáš svou fotku, že například jdeš na nějaké Zalando, tam zapínáš nějaký Google add-on, ti vyleze nějaké okno, tam nahráváš svou fotku a pak prostě scrolluješ tím Zalando, stlačneš na nějaký oděv a ti například za pár sekund vygeneruje ten ty v tom jakoby oděvu. Jasně. A pak to se dá i rozšířit jako na 3D model. Tak jsme jako prozkoumali ten trh, prozkoumali ten problém, chodili jsme a dělali jsme nějaký interview s těmi menšími e-shopami českými
třeba tam byla Mamou Segra, nebo se někdo tak volá. To jsou byly docela malé, ale chtěli jsme dostat prostě reálný feedback od těch klientů, protože v těch startupech je důležité zeptat u klientů, co oni chtějí, nebo oni to chtějí, nebo ne. Protože často se stává, že najdeš nějaký problém, myslíš, že to je problém, který existuje a klienti to chtějí, děláš něco a pak představíš klientům, když už to je hotovo, oni řeknou, že no vlastně to nepotřebujeme, protože nevěděl si nějaký detail a oni to řeší nějaký jinak a jednodušší. A vtedy, když jsme prošli, tak zjistili, že to by šlo, to by oni chtěli, vypadá, že to je fajn. Udělali jsme vlastně pitch deck, jako finance, jak to by to vypadalo. A pak našel jsem pár investorů přes kamaráda, jeden známý byl, který jako teoreticky mohou jako dát pár stovek tisíc eur. A prostě prezentovali jsme to jim a oni nám dali samozřejmě nějaký feedback. A jako nechtěli jsme, pak jsme vyřešili to vlastně zastavit, protože jeden z problémů, který byl, jak to dostat do produkčního prostředí, byly data, protože na to, aby natrénovat takový model, ty potřebuješ člověka, oděv a člověka v tom oděvu. Rozumím. Což jako nenazbíráš jen tak v otevřeném přístupě. Našli jsme nějaký malý dataset, našli jsme nějaký model z nějaké Číny, které to umí dělat například jen na košilech. A prostě udělali jsme takové POCčko, aby ukázat aspoň tým investorům. Ale pak jsme narazili na ten problém, že aby to rozšířili třeba o džíny a o další oděv, potřebujeme jako spoustu dat, kterých jako nemáme. A neměli nějaký způsob, jak to dostat docela rychle. A sbírat rok nebo 2 ten dataset nedává smysl, protože ty velké hráče jako už udělali. Třeba Google už to má. Jo, takže jste vlastně ukázali, že ten proof of concept funguje, ale měli jste problém se sbíráním dat, který by bylo asi drahý nebo možná v Americe by mohli jsme získat nějaké peníze jen na nápad a vyzkoušet s penízemi nějak ty data koupit, dostat a tak dál. Ale v Evropě jako ty investice jsou těžší, protože tady už chtějí platících klientů a vtedy už dají peníze. Předtím, jak budeš mít platící klientů, tak pravděpodobně nic nedají, nebo to bude nějaký docela málo peněz za docela velký procent. Rozumím, chápu. Tak já moc děkuju, že jste dorazil, nebo že jsi dorazil, pardon. Děkuji. A ať se ti daří a jsem zvědavý, jak se bude vyvíjet ten váš projekt s těmi skeny z těch CTček, rozpoznávání v těch 3D modelů. Takže... Děkuji, těšilo mě. Tak hezký den. Hezký den.